Vysočinou, moje milá. Půjdem krásnou Vysočinou až k nám. Půjdem krásnou Vysočinou, moje milá. V jejich kopcích já domov svůj mám. Proč se ve tvých krásných očích slzy třpití? Proč jsi smutná, že svůj kraj opouštíš? Tam, kam půjdem, přeci stejné slunce svítí. A mou krásnou zem uvidíš. Půjdem krásnou Vysočinou, moje milá. Půjdem krásnou Vysočinou až k nám. Půjdem krásnou Vysočinou, moje milá. V jejich kopcích já domov svůj mám. Na loukách, kde v mokré trávě rosa zvoní, v údolích, kde z pramenů můžeš pít, v kráse kopců, z kterých divoký břez zvoní. Tam, lásko má, chci s tebou žít. Půjdem krásnou Vysočinou, moje milá. Půjdem krásnou Vysočinou až k nám. Půjdem krásnou Vysočinou, moje milá. V jejich obcích já domov svůj mám. Vysočinou na všech kopcích budou tančit a hrát. Půjdem krásnou Vysočinou, moje milá. Chceš-li nevěstou, mojí se stát. Půjdem krásnou Vysočinou, moje milá. Půjdem krásnou Vysočinou až k nám. Vysočinou, moje milá, v jejich obcích já domov svůj mám. Patří všechno na nebi i na zemi. Hospodine, ty vládneš nade vším. Tobě, Hospodine, přísluší králova, ty jsi svrchovaně povýšený nade vším. Od tebe je bohatství a velebnost. Hospodine, ty vládneš nade vším. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi.
Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako my odpouštíme naši viny. Rozestoupit. Na místě zastavit stát.
Sběr kulturní dům, pochodem, hop! Vážení občané, rodáci, přátelé i hosté naší obce Kejžlice, dovolte mi, abych vás všechny co nejsrdečně přivítal. S dovolením si sednu, vždycky si říkám, že už to děláme po pátý a že nebudu nervózní, ale zase se mi kvěje hlas, tak nemůžete. Letošní rok a dnešní den se scházíme opět po třech letech na slavnostech obce Kejžlice. Uteklo to jako voda, již po páté. Poprvé to bylo před 12 lety v roce 2005. Někteří z vás se zúčastnili všech setkání, někteří jsou zde poprvé. Čas plyne a my jsme samozřejmě pořád stejní, ale myslím si, že kolem nás se změnila spousta věcí. Nelze a nechci zde vyjmenovávat vše, co se v Kejžlici změnilo za posledních 20 či 5 let. K tomu toto neformální setkání není ani určeno a většina z vás si těch změn určitě všimla sama. Ale asi by se slušelo zmínit to nejaktuálnější a nejzásadnější. Je to přesně 2 roky, kdy jsme dokončili stavbu kanalizace a centrální čistírny odpadních vod. Akce to byla, troufnu si říci, za posledních 30 let určitě nejnáročnější. A tak po stránce stavební, zažili jsme si přitom všichni spoustu omezení a trablí, tak po stránce finanční celkové náklady byly 48 milionů korun. Před rokem jsme dokončili další velkou akci, a to realizaci zasíťování 24 stavebních parcel pro rodinné domy, včetně komunikací. Dovolím si podotknout, že jsme si s výjimkou položení elektřiny a plynu udělali všechny ostatní práce s vlastními pracovníky a stroji. A to opravdu není běžná věc. Tyto parcely jsou již beznadějně vyprodané. V loňském roce jsme ještě postavili dětské hřiště u rybníka s houpačkami, prolezačkami a s kuzavkou. A nejnovější akcí obce je nákup budovy obchodu od jednoty, který tuto před 2 lety uzavřel. Tuto prodejnu jsme zrekonstruovali, ještě rekonstruujeme, ale provoz byl již 4. září zahájen. Za zmínku také stojí na standardní činnost místního SDA, kterým odměnou za jejich práci bylo přidělení zásahového vozu MAN od hasičského sboru kraje Vysočina. Tomu také bylo dnes požehnáno u místní kaple. No a co plánujeme dál? Ještě letos zrealizujeme další hloubkový vrt na pitnou vodu, protože vody je stále málo. Teď na jaře příštího roku chceme udělat zhruba 0,5 kilometru chodníků, a to od obchodu směrem ke Světlé a od autobusové zastávky u Šouly směrem do obce. Určitě také začneme s realizace sportoviště na tenis, volejbal a malou kopanou, který je taková poslední věc, která tady chybí. No a potom ještě určitě něco vymyslíme. A nyní krátce k dalšímu programu. Po obědě, který bude za malou chvíli a obsluhovat vás mimo jiné, budou i zde přítomní zastupitelé. Jan Suk, Jana Kašparová, Michal Vacek, místostarosta, Gabriela Suková, Ondra Kolčava a Míra Odrážka. Potom bude následovat krátký kulturní program složený vystoupení dětí z naší mateřské školy a z místního Sokola. Odpoledne bude pokračovat krojovaným koncertem kapely Vysočinka, kafíčko s chlebíčkem a zákuskem,
Dále ne půlnoční, ale odpolední překvapení. Po večeři, která je naplánována zhruba na 6. hodinu, akce bude pokračovat volnou taneční zábavou s kapelou Vysočinka, a to zhruba do 23 hodin, podle toho, kolik vás tady vydrží. Poté budou slavnosti ukončeny. Mezitím vším bude dostatek přestávek na to, abyste mohli zhlédnout výstavku zde v přísálí sálu a hlavně, abyste mohli pohovořit se všemi vašimi známými, kamarády či sousedy. Závěrem mi dovolte vyslovit malé přání. Ať toto neformální setkání má pro každého z vás svůj osobní význam, přinese mu potěšení, zábavu a všichni, ať prožijeme příjemné chvíle. Přeji vám všem jménem vedení obce, jménem svým, příjemnou zábavu a hlavně hodně zdraví a pohody. Na toto prosím přizvedněme sklenku, kterou snad všichni máte. Takže teď ještě nevyčkejte na oběd, prosím. Z naší mateřské školy, lidi se moc na vystoupení těšili, tak já doufám, že se jim všechno dobře podaří a vy budete pořádně zatleskat hned na začátek, aby se nebáli, aby se jim všechno vydařilo a aby měli krásný zážitek. Tohleto slavné lidé tady vás co je krásy na světě, jen se lidi rozhledněte, co tu kolem kvítí kvete, kolik je tu zvířátek, kolik ptáčků ptáčátek, kolik je tu dobrých lidí, co si radost nezavidí. Lenka do fenáši, Míra volá za poke, budu kapke pelokat. Dále jsem je kopeček, na něm stojí domeček, u domečku zahráka, na nížní zvíráka. Já domov mám, nežiju tam ale sám, lidí je tam jako smetí, mám kaštaňko plno dětí. Ta Oška vidí lidi, tátu, mámu, houšičku, kůka, dědu, babičku. Domů. Na mě se vyne, hezčí je krásnější než všecky jiné. Douška a šalvie kolem ní voní, nikde se nechodí tak jako po ní. A kdybych ve světě kam zašel, tu cestu domů vždycky bych našel. A kdybych ve světě smutně se mýval, na té cestičce domů vždycky bych se zpíval. Kežnice je vesnice a to ve veselice, u silnice baráčky a nižší lidičky. Dneska tato vesnička není zas tak malička, rozrostla se moc, je nás tady dost. Dětská sponání, sardinky, kašel, spála. Teploměr mamince nahání, vždycky se tolik mála. Kdo to k nám pospíchá po schodu, trochu mě ty kroky děsí.
pan doktor popadá sotva dech a volá marode, kde jsi? Pan doktor Janoušek, rýličky se zlata a říčka pod zlatá, oha, jak let. Pan doktor Janoušek, postavou maličký, udýchá celičký, přispěchá hned. Pan doktor Janoušek, rýličky se zlata a říčka pod zlatá, oha, jak let. Pan doktor Janoušek, postavou maličký, udýchám celičky, přispěchá hned. Ya no te quiero, ya no te deseo, quiero, soy.
Ježíše.